Takže ahoj lidi, moje jméno je Týzo a já vás vítám u prvního a spíš asi posledního dílu Car Mechanic Simulator 2026. Tady ta hra je v předběžném přístupu, hrajeme demo. Tady ta hra má vycházet asi za týden od té doby, co to nahrávám. Ale proč tady tu hru hraju a proč ji vůbec jako nahrávám? Já jsem v osobním životě nebo v reálném životě jsem automechanik. A jelikož mám dneska volno, tak jsem si řekl, proč nedělat svou práci i při svém volnu. Já hry moc nehraju, takže omluvte mé neznalosti, ale mám tady svůj dílnu a vlevo nahoře nám to píše nějaký instrukce. Máme tutoriál a máme otevřít nějaký menu a vybrat Garage Editor, což je tady. Tak, tady můžeme buď to nějaký to nářadí odstranit, anebo ho můžeme posunout. A my chceme odstranit, tak. A tady někde máme zvedák, ale já ho nevidím. Kde máme zvedák? Máme asi odstranit takhle všechno. Tak. Jo, takhle, my jsme měli teprve uvolnit místo. OK, tak otevřeme zase menu, budeme Garage Editor a Add Garage Equipment. Tady už máme tu nejdražší věc, kterou v životě mít nebudu, což je hydraulický zvedák. A teď máme položit počítač. Počítač si dáme někam na stůl. Někde nějaký stůl, který je blíž. Můžeme dát, tam ho nechci dávat, sem dáme. Tak. Otevřeme a Decoration and Tools. A tady máme takzvané prase. Přidáme se do košíku a potvrdíme. Jo, tak teď se máme jít vyspat, aby jsme přečkali nějaký ten čas, to je pěkně na fajnovém gaučíku. Tak, spaní vám můžeme přeskočit čas, blablabla, jasný. A budeme spát. Chceme spát 11 hodin? Asi jo. Správný mechanik vždycky spí 11 hodin minimálně. Tak, tam už nám to jede. A vyzvedneme si tady ten náš balíček. Můžeme dveře. OK. OK. Otevřeme si tady vrata. Musíme se nechat trochu světla. Tak, tady máme telefon. Takže vezmeme telefon. A tady můžeme dělat na Katagiri Tamago BPN 2005. OK. Tak, tam asi vezmeme auto. Car status, tak. OK, tak tady máme napsáno, co je to za auto. Tady máme, jestli nám startuje motor. A barvy. Modelový rok, na to kilometru, kolik to má váha, přeokola, dokola, blablabla. Kolik to má paliva v sobě. OK, tady máme nějaký způsob ověřování kvality toho, kolik je tam to originálního na tom autě. Tady máme motor, je to čtyřválec, předokola 118 koní, 160 Nm, 15 kola vepředu, vzadu, 195, 65, 15. OK. A tady máme stav těch komponent, které jsou na tom autě. Máme tady komponenty jako takový, nebo nějaký díly, potom tady máme karoséry, tady máme podvozek a tady máme interiér. Tak, tady jsme
přeskočili na engine, takže tady máme, co je to za motor, nějaký kódový označení toho motoru. Tady máme dynograf, jaký má výkon. Jo, maximální otáčky 6,5 tisíce při 5400 otáčkách, to má 118 koní, super. Tak, tuning. A tady jsou ty motory, které se tam můžou dát. Jo, tady ten motor tam zrovna máme, a tady ten motor se tam může dát. Okay. Tak, tady máme rodiny jakoby těch motorů, nebo rodinu, modelovou řadu. Nás se úplně zajímat nebude v tom demo. A pokud je to jedna rodina nebo jeden jakoby model toho motoru, tak máme stejný blok. Zajímavá informace, asi úplně nám nebude k ničemu. Tak, tady máme všechny díly, ze kterých je to auto postavený. OK, takže máme opravit vady na autě, nebo díly na autě, které mají stav méně jak 67%. Tak a tady máme Customer States, nebo stížnost zákazníka. Takže máme vyměnit olej a jsou tady nějaký další úkoly. Jo. Tak, máme vyměnit baterku, zapalovací svíčky a cívky. OK, ne, tak zapalovací cívky a dráty k nim, rok 2005. OK, filtr olejový a zapalovací svíčky. Tak, tady dostaneme nějaké věci za to a tady taky. Máme na to nějaký čas. Můžeme drive the car. Co mu nechtělo. Tak v reálném životě bych z toho auta nevystoupil, ale nevadí. Se tam dá samo? Jo. Super. Já to auto mám aktuálně zvednout do nejvyšší polohy, jenže já potom nadohřu kapotu. Nevadí. Takže tady to máme chycený za plasty, za kryty, tady to máme chycený za rameno, no, ale úplně bych to asi takhle nedělal. Tady je to samý a tady je to zase za plasty. OK. Tak. Tady to auto očividně nemá kryt pod motorem, což je pro mě jakožto pro automechanika ta nejlepší zpráva. Tak máme si tady pohnout s tímhle. Tohle se dáme kam sem. Tak, tady máme olejový filtr. A někde tady budeme mít, úplně nevidím jako vypuštěcí šroub, ale OK. Jo. Takže jsme udělali tady 10 vrtákem díru do bloku, nebo je do vany. To je všechno, ten filtr nebudu mít. Co se děje, pro boha. Tak. Máme kliknout na nějaký díl podvozku. Ne. Máme sundat olejový filtr. Takže ho sundáme, jasný. Máme opět pohnout tady s prasetem. Tady je ten šroub. To není moc vidět. Tady mi aktuálně kape olej z toho chladiče oleje Lumtco Oil Housingu na hlavu. Super. A já mám z nějakého důvodu, tak to zase dá dolů. Takže teď mám pod autem takhle louži. Tak. Car status. Tady máme nějaký seznam toho, co musíme koupit. Takže já se asi zapíšu všechny.
Tak otevřeme odtuď, otevřeme kapotu. Jo. Tak, tady máme chlící kapalinu, která je toxicky zelená, takže je ve skvělém stavu. Tak a my chceme... Můžu se hýbat. Tak, většina motorů, který budete dělat, aspoň teda v Evropě, tak mají cívky a svíčky ze zhora. Jo, tady to je to jak možný, třeba i 1.2 FAB to měla. Každopádně já asi budu muset sundat. Budu muset sundat tady. Uvidíme. Jo, mě to tady svítí červeně, že mi to tam překáží. Tak a jelikož tady ta část vlastně toho auta, nebo toho motoru, je ta vůbec nejteplejší, protože tady máme samozřejmě s vody s výfukem. Jestli se nepletu. Tak tady ty šrouby bývají velice, ale velice těžce odebratelné. Tak, cívka zapalovací, zase na 2 šroubech, taky sundáme a svíčky. Co je? Tohle jo? Já budu mít jenom jednu. Já chci mít všechny. OK, tak vydáme baterku. Máme nabít tu baterku, OK. Já bych teda osobně koupil novou, pokud bych zjistil, že je ve špatném stavu. Což 38% už je špatný stav. 8 hodin a 5 minut, to by se dělo. Jo, tak já teda budu čekat tady. Mám tu nůž. Tak baterie se nám dobila, hádám asi tak 10 kW za vteřinu. A počítač. Main shop. A tady máme nakupit. Jasně. Jednu jedinou svíčku, OK. Ale všechny zapalovací kabely a filtr. Switch to shopping cart to the car. Instant, yes. A tady to funguje ještě líp jako v reálném životě, protože na díly musíte čekat několik hodin, jo, není to zas tak rychlý, ale a já mám takovou ty díly a já zase mám věc s tím zvrákem nahoru, což je takový, trochu to ztrácí čas, no. Tak, mechanic mode, semka dáme part mount zde a dáme tam olejový filtr. Super. A teď zase touto snížíme. Okay. Tak. Part mount, ano. Tak, svíčku. Zapalovací sívku. Táhneme. Co to jsou nějaký torxy? Jsou. Nepříjemný. A teď tam vrátíme, nebo dáme vlastně nový tady zapalovací kabel. Vrátíme baterku, která má záhadně zase 100%, OK. A kryt tady výfuku. Pam. Máme něco vypustit a jo. Tak, tady teda vyměníme i kapalinu dokonce. Akorát teda asi jenom z nádobky. Dolejeme.
Stále doliváme. Už doliváme míň. Dobrý, ne? Stačí. Co tam leju? Syntetiku. Motorový olej. Tak jo. Ještě? Ještě chceš? Tak jo. Jo, to jsem vrátil teda sám. OK. Naleme olej. Nevím, kolik oleje to mám nalejt, ale OK. Řekl bych, že tady ten motor bude chtít tak 3,5 litru. Jo, už mi vytejká zora. Tak dolejeme vstříky. Zajímalo by mě, jestli tam leju. Já se na to teď koukám jako 90 stupňů otočenou hlavu mám. Nemá se to pít, jasný, je to 5 litr. Ale zajímalo by mě, jestli je to jako směs, nebo jestli je to koncentrát. Dobrý, stačí, ne? Dobrý. Tak, auto na zem. Což, jestli to bylo v té vejšce, tak nevím, jak jsem to dělal. Start the car. OK. Nic moc start, ale OK. Car status. Tohle všechno jsme pěkně udělali. OK. A jsem Mary. Nevím, kolik jsem tam dal vole, nevím, kolik jsem tam dal ničeho, ale to nevadí. Já? Tuneři před barákem, nevím, jestli to bylo slyšet. Ach, tady má nějakou Wikipedii pro mechaniky. Dobrý, tady ta hra mě oficiálně nebaví. Je to moc jednoduchý, je to hodně jako zkrácený, to co je vlastně jako práce mechanika. Já vám děkuji za sledování, tady tu hru zkuste si, ale jestli o těch něco víte, tak vás to moc bavit nebude. Tak jo, tak čau.